cítil, na čeho stát pojet, nikdo nepřežil. Co se ale na palubě slo nevíme. Vážení cíci, na palubě letadla Boeingu 747 společnosti Air Švýcarska a na pravidelné... Vážení cestující, na palubě letadla Boeingu 747 společnosti Air Uzbekistán na pravidelné lince Praha-Taškent vás vítá kapitán Čudla Benkovi. V cílové stanici budeme za 5 hodin. V Taškentu je v současné době minus 3 stupně a bezvětří, což znamená vhodné podmínky pro přistání. Přeji příjemný let. Vážení cestující, bejte prosím všech pokynů. Při vzletu a přistávání si zapněte bezpečnostní pásy. Nouzové východy se nachází za sedadly číslo 75 a 125. Nad vašimi hlavami jsou umístěny kyslíkové masky, které se v případě nouze spustí stisknutím červeného tlačítka. Záchranné vesty jsou pod vašimi sedadly. Přeji příjemný let. Dear passengers, please follow all instructions. During takeoff and landing, fasten your safety belts. Emergency exits are located behind the seats number 75 and 125. Oxygen masks are positioned above your heads. In case of an emergency, press the red button to drop them down. Life jackets are under your seats. Have a pleasant flight. Dalek.